Čau lidi, zdraví za opět mistra, vítám vás od GTA.cz, vítám vás u mého dalšího videa z hry GTA San Andreas. Nevím, jestli mi to půjde, protože někdy mi se mi to ukáže server. Hele. No, jedem. No, promiňte lidi, že jsem teďka moc nemluvil, ty vole, to nejde. To jméno. Exit. To nejde. No, tak. Speed hack, ty vole. Vyhrál jsem. Vypršel vám čas, no to je jedno. Vy uchyláci neumíte. No dobré, jedem. No. Pošlete mi prosím někdo 34 tisíc. Ale za co ty vole? To je mý. Za co bych ji platil, jakože by mě šukala, jo? Ty vole. Tak to teda jde. Ty vole, jak má tu hlavu v tom, to je noze, ty vole. Tak to teda ne, ty vole, co si to dovolovala? Hej, nasedáme. Hej, co dělá jako, řekněte mi, co dělá, jak chcou auto. To je jedno. Možná tu někde nějaké bude. Tak musím něco najít, dom za 30 tisíc, ty vole, kde ho asi chceš najít, dom za 30 tisíc, jenom takové ty šity. Ty vole, stoj! Pojď no. Hej, to byl teleport úplně jasný. Oh shit. Hej, za co jsem dostal tu tisícovku lidí? Tady mám ovladač trošku, se mi tady to mikrofon už jsem zjistil, že docela dost dřve. A moje intro, myslím, před videem taky není špatné. Takže dobré, vyhodím za neaktivitu. A čo byl neaktivní, ty, v čem byl neaktivní? Pošlete mi prosím někdo o tisíc. Hej, on se mi vyhnul někdo na hlavě. Hej, ne, tak ta šlapka prostě. Oh shit! Počkej, se podívám ještě na nastavení, ovládání a běh, no. To mi, kdo mi to zase to... Se mi to někdy blbě přinastaví. Kurace i hnědej, ty vole, to je zase nějaké slovo. Oh fuck, tak to beru. Tak jdem. Super GT. Já si zajdu zase. Ale co je tady? Ty jo, trošku hoří. Nevím, kde by ho měl exportnout, když mi to někde jde. Hele, tam sweeper byl. Sweeper je dobrý. Oh shit, jo, tady to je dobrá práce.
Zase to budeme mít tak stejně dlouhé asi jak předtím. Oh shit. No, tak teďka budeme mít chvilku problém asi. No, tak to bude na dlouho. Zase se odsud dostat. Jak se tady odsud mám dostat? Shit. Čekaj, já si tady přinesu ty bedny asi. Hej. Jméno taxi. Zavolali jste si taxi. No, potřebuju taxi. Kde je taxi? Hej, kde jdeš? Já chci taxi. Taxi. Koupím mini do aukce. To lomeno taxi. Hej, kde je ten s tím taxi? Speed hack, tyvo. Hej, kde je, no? Tr. Ty vole, tak to je zase úplně v prdeli. Hej, možná, že to půjde udělat takhle. Hej, hýbej se. Jo, tady ho máme. No, pojď. Hej, smet mě. No, super, díky. Nastup. Nejde. Já chci nastoupit, počkej. Ovládání. To je úplně na nic. Další zbraň, střelba, dozadu, dolevu, akce, zamířit, přikrčit se, odálit, změn, nastoupení, vystoupení. Tak a nastup. Nastup. Zkusí nic jiného. Nastup, swag. Hej, co dělá? Hej, teď se tam už skoro byl. No, pojď. No, to je. Jo, lidi, jsme tady. Hej, ne, teďka po druhé tam spadnu, oh fuck. Autobus, to je blbá profese být autobusák. Já něco zkusím. Se rozjedu. Úplně prostě na to. A jak tam bude to, tak... No, vystup! No, to je jedno. Pistole s tlumíčem bylo prodáno hráči za 1000, no 200, no. Peníze u člapky v oblasti Verona Beach.
nedělej vům, bullshit. Se to na mojem tom novém počítači tak rychle dělá, že to úplně úžasné. Myslím, že předešlé video bylo dobré. Welcome Los Santos. Tohle je úplně super server. Pro mě jeden úplně prostě nejlepší server na světě. Super pařba, ten kdo hraje na super pařbě, tak radši se nebudu říkat názor, protože super pařba je podle mě hnusný server. Co to udělá? Nejste kongresman. Budu. Teď už jsem. Koupím kongresmana, ne? No. Vyzvednu to. Jdeme ještě pro tři šlapky a ukončíme to. Pořádný CJ. Jak to, já jsem dostal 3000. Stojí za buk. Jsem dostal 3000 místo šestovek. Vždyť jsem měl 4700, teď mám 47 000 a teď mám 51 000. Hej, prachy od šlapky potřebuju. Hej, to je poprvé, co jsem se setkal s tím, že je až nahoře. Hej, ona je až nahoře. Tam se mi nechce. Hej, já něco zkusím. O, taková kara! To musím zkusit! Hej, dáme si to znova úplně prostě. Ty pojď. Počkej. Nastavení, ovládání. Laldie tohle bude. Tak pojď. Ty vole. Hej, kde je ta kara? Jo, dobré. Nasedni, co ses mi bugnul? Ovládání. Asi to nejde, no to je jedno. Já tu ale chci tu karu. Hej, dobré, takže máme nějaké prachy, ještě to uděláme jednou. I kde máme? Kde máme nějakou šlapku? Šlapku máme tu. Jdeme pro šlapku. Jedna zlatá savna. Jedny zlaté savny, ne savna, ty vole, to je nějaký dement, co to psal. Shit. No, jedu asi nějak blbě. To je jedno. Oh! Fuck. Bije. Oh! Ne! Vystup! Dělej! Oh, jsi dobře já. Oh, co to je? Dobře, co jsem to našel, vtf, co to je? Murcielago, to není nic zácného, ale... Oh, fuck yeah, co to je? No, nemá to hydrauliku, blbost. Ještě si jdeme udělat tuhle tu jednu. Jde někdo volat na Skype, je mi 30? Jsem bugnutý. Pomeno. Job. Jasně. To lomeno. Job. Zahákněte nějaké vozidlo v El Perro. Ne, v El Perro asi ne. Tady někde. El Corona. Se skok pro připojení, no jako předtím. Tisícovku za to, že jo. Bordo Los Santos, teď já jsem v Los Santos. Los Santos. GTA 5 a GTA San Andreas. Kdo nezná GTA 5, tak to je fakt teda... Jo, já budu natáčet Vice City možná.
protože si je teďka stahuju a jestli půjdou, tak to je fakt dobré, protože Vice City je hodně dobrá hra. Jestli je budu natáčet, tak jako Vice City jsou podle mě hodně dobré hry, protože Vice City, kdo nezná, tak to je taky. Vice City to je taky hit podle mě, protože Vice City je prostě jedno z mojich nejoblíbenějších GTAček, protože jsem s ním začínal. Tak s ním jsem začínal hrát a to bylo moje první GTAčko. A prostě jsem ho měl strašně rád. A no, prostě jsem ho měl strašně rád. Hej, co máme tady za auto? Jo, to je prostitutská kancelář, jo. Tady jezdí. O, co dělá? Nějakej shit, ne? Fízlové, já jsem taky jednou chtěl být policajt, jenže jsem neviděl, jak to dělat, už to sice vím, ale... Vyhozen za doplnění brnění. Do policejní garáže. Policejní garáže v komend, no tak si to označím. Ale to je kousek. Tak... Byl jsi uzdraven zdravotníkem, on mě uzdravil, já jsem ho zabil. Já jsem ale blbec. Já doufám, že jsem nic nezaplatil. Hej, pozor, fízlové, já tady vzacni. Hej, teďka, oh shit. Hej, balasové, jo, to si pamatuju, pančelka ve třídě říká. Čekej, ona tam říkala, ona říká sakra, shit. Ne, to neříkala, ale... Ona ve třídě říká, co děláš? WTF? Nasedni. To je moje auto. Ne. To je moje auto. To je jedno. Takže lidi, vypadá to, že to dneska ukončíme. Takže... Oh shit. Čau.